Ano, Ty seš normální. Dutý, nedutý, ty. Musíš si to Hovado. ale co si. Tak dělej. Házej ty no. Házej, já ti to věksu, ty. Máš štěstí, šuráku. Pájo, házíš? Ne. No, Házíš na ropa, vole. Počkej, Pájo hází, takže musí přijít. Budu házet na tebe. Aj nepím, co ty vole. Ještě nevěděl, co bych chtěl. Ty budeš se vyzjeblíš jak am. Ale Konec. Ne, nejde, dej to sem, okej, do tebe. Ale Neexistuje. Dej to sem. vypláchnutí. Dej to sem. Nalevo. Vypláchnutí. Počkej, vypláchnu. A ti vypláchnu. A ne víc než půlku, já jsem mu dal čtvrtku. Jasně. Jsi měl čtvrtku, ale teda... Ale jde čtvrtku. Málo. Ne, to jo, já já jsem jsi čtvrtka. ale my máme trošku Hoď víc. si, hoď si. Takyž do hodin ještě pěš. Ne, ale můžu házet jenom jednou. Kanec, pojď si jako já mám necelou čtvrtku, jo, Kanec. Pojď si jako já mám necelou čtvrtku, ale ty jsi měl čtvrtku tady, jo. Ale vy jste dva proti mě jednou. Možná to To nemá. jsi škripl, vole. Vy jste směni. Ty vole, ty jsi až prdelčíky. Když se nám zubaře vrátil úplně. Tak to takové jo. Jeden dobré. Cigareta. Ty vole, má hodně budu. Ty vole, počkej, Martina, uvěď, vole. Cigareta, piči. A už tě hodí, už tě hodí. Je tam, vole. A já jsem hodil 3-3. To si pěkný hodil. Ale, 2-2. 4-4. Pojď sem, ty debile. 3-3. Jdi do prdele. Je, ten dvakrát už bylo 2. Ale 4-4. Tady, vole. Ten co to šlo? Já. Ten co, 4-4. Tam Máš. 5, 5, Dobrý. 6, 7, 6, 6. Dej mi to pivo. Ne. Je to uvašený. Není. Je. Pět a 3 krávo. Mami. Dobrý, mám. 5 a 3 krávo. Pěkně na mnou, ale nic si Hodil jsem 2-2, 4-4 a 6-6. Teď co to natáčel? Ne, hodil to sem. Pust si záznam, teď co to natáčel? Ty Hodil to sem, hodil krávo. se. Kanec takhle nic si nehodil nic. Ne, ty žházy. Nech to. Házi. Nehodil si ho. Tak si hoď. Ale ten co to natáčel, pust si to tam Hodil tam si 6. Ale jo, tak si hodil asi 8krát. A 1-1. Pravda se potvrdila, takže pája nebo Čeky? Kdo chce pít víc? No. Pája ne, Čeky, co? Dáš si šampáně? Nechceš, Pájo. Já s tebou nebudu hrát. Ty vole, nemám chuť. Takže pája nepí, dej za skleničku. Konec, jak Čeky, dopij to, Že jsi takový kretén, tak já to vypiju. dopij to, jak to naleju. Tak ať to Nic mi nalejvej, vole. a pij, vole. A já házím ještě. A nikam chcát chodit nebudu, vole. Dopij to všechno a já pak házím. Ničím neházej, jo. Házím, mám jeden pokusek jako všichni. Pojď, já jsem kvůli tobě taky pil takový. Spartane, sejmu tě. Tak dělej. Čeky tam chce. Ale taky byla blíží. Jo, vypij to a já házím. Vypij to. A jo, já myslím, budu bývat, já. Dělej. Hlavně, že tě je dobře, Ne, Čeky. ty jsi tu. Piješ jenom jednou, tak to dopij. Aspoň takhle tam nech. Aspoň. Dělej. Aspoň takhle vybliju, vole. A hovno vybleješ takhle. Ty má, Pojď. tady když mám erekci, ty vole. Švidlíři. Pij. No, Pája, pojď do sebe. No ale to je málo, to si vypil sotva půlku. Vem to zaber mě. Pánové, sotva půlka, pij. Pánové, vím, co to je mít prostor. A nepluj tady, na zem tam máš plivátko. Na Čeky, jo. Ty bacha, ty střepíčeky. To už je po 30 Já se minut. nechci tady, vole, všechno, vole. A jo, vypij to a pak můžeš házet. Ty robe, ty zajebaný robe, vole. Ty si hodil pěkný hovno, vole. Teď házíme my, vole. Ale já jsem mluvil, možná... Ty si jej nehodil. Ty to sem, vole. Házej, Čeky. Plavek, já Pavel a... Já už jsem házal, vole, všechno porval. Jo, ten už házel. No ne, já jsem, ty to byl zapávka. Ne, ty to byl tebou, on už házel. Tak počkej, tak
3-5 to bylo předtím. No, hele, to přijde. 4-4, no jo. Hází. Já vole, já nechci už. Ten, co se tady baví, kameraman, ale měl by vybrat Zumer dostane pěkně na držku. No, ven co, nečej si nám, no. Až skončíme, jo, budeme psát tvůj krev. Já ti napíšu, to uvidíš. Co? 2-2, tak konec, já ti naleju. Já mu naleju, já mu naleju. Nemám. Ne, ty nemáš, vole. Ty nemáš, vole. Ty morojejko. No to, jak jsi se choval ke mně, ty skunku. Ty vole, já chtěl skunka, podívej, jsi hodně skleničky, já ti to vrátím. Jo, no ale s námi neklepej, vám doleju to. Ne, na AX nebo na půl. Tohle si vypij, jak chceš. Ne, jak stejně to potvrzuješ. Tak házej. A dělej na nic. Házíš jenom jedno. Nic. Hajlo. Jak to zmínil. Já vám dám. Dnes my máme dohromady na druhou, co ty máš, vole, Jasný. polovičku v krvi, ty vole. Vy jste 2-1, to je srárna. Ven co bude hrát se mnou, dělej. Jdi do jezdu. Ty vole. To si vylil. Ne, pojď sem, počkej. Se Já rodí. nebudu svině. Pojď sem. Pojď sem, já nebudu svině. Kanec, já nebudu svině. Pojď sem. To bude. Já nebudu To je svině. půlka, vole. Kanec, já nebudu To je svině. půlka. Pojď sem, polož to a já nebudu svině. Chápeš, že je to půlka? Tak to si tě Řekl jsem, že si nebudu svině. Řekl jsem, že Říkám, nebudu. za to si tě vážím. No hrajte vy. Odnes mu lidé zmrzná zem. Pokoj, jo. Tačíky, hoď to. A tím je sám být Není zábava. Jo, veslo. No Majo, čiky se naliváš dobrovolně, pojď pít. Tam byla jednička, ale nevíš. Proč? Ale Koska znám. Sterovou mě tohle. Koska se nám Dej mi to, zakoulala. dej mi to. Já ji nevidím. Dělej jako. Já ji vidím od tak, kanec. Genesuně. Tome! Není Koska. Mám tam pro ní doplavat? Je. Máme pod tím je. Potom mrtkou, jak je na tom počítač. Sterovou mě. Jak je na tom počítač, dělej. Mami. A házím. Já házím. Pavku. Ne, spadla, dej mi to sem. Ty jsi házal teď. Nebyla tam. Házím. Kanec, dej mi to. Nech to. Ale pět pája. Ne, piješ ty. Ne, pět pája, to nemá cenu. Ne, házíš. Takže házím. Pájo, piješ. Pájo, piješ. 3, Pájo, piješ. Sedni si. No to dej. Už to na něm přichází. Šampanský To lepej. do piči tohle. Tady je kožich, ovcí. Budem si to přihrávat, ty to máš ty. Říká se od pedu. Já si taky. Až to tam. To je krásné. Ty. Přihrává mě blbě.